Nacházíme se v městské části Lobeček, konkrétně ve Strachovském parku, který už od letošního léta získává zcela novou podobu. Čím více zeleně ve městě, tím lépe. A obzvlášť ve městě, jako jsou Kralupy nad Vltavou, kde se doprava a průmysl podílí na nepříliš čistém životním prostředí. Právě proto se představitelé města rozhodli investovat do několika kilometrového rekreačního přírodního parku, navazujícího na industriální zónu v Lobečku. Dotaci město získalo z operačního fondu životního prostředí. Půda za statkem Strachov prošla už před časem první etapou realizace parkových úprav a v tomto roce byla dokončena etapa druhá. A stejně jako starosta s místostarostou Kralup, ani my jsme si nenechali ujít předání budoucí procházkové zóny. Jaká byla vlastně původní představa podoby současného Strachova? Je to park určený jednak pro rekreaci, pro odpočinek a potom je to svým způsobem taková trošku, jakoby, nechci říct naučná stezka, ale místo, kde se prolínají různé typy dřevin, různé typy zeleně. Čtveroročních období to už tady jednou bylo a úspěch to byl veliký. A protože zima právě začíná, zajímala nás právě tato část parku. Takže tato část při tom průchodu bude ta část nejpoznější, která bude vlastně generovat na podzim a v zimě, kdy tady bude nejdýl držet list, budou tady, je tady více jehličnatých dřevin, stále zelených dřevin oproti tomu prvnímu pásmu. A tak, když ten člověk potom bude procházet postupně ty území, každý roční období, tak uvidí, jak se to mění. Tak to byl ten hlavní záměr toho projektu. Dřeviny a rostliny jsou ošetřeny speciální látkou, která vydává zápach a předchází tak případným krádežím. Čím je a bude Strachovský park ojedinělý podle autora projektu? Ke Kralupům patří jedna z největších chemických, zařízení, které vůbec v republice máme, takže jaksi si zaslouží to, aby prostě a dobře někde takováhle přímé vazbě na město, taková, aby takováhle nějaká plocha existovala. No tak je to myšlený tak, že by to měla být taková odpolední procházka, protože celý ten park je vlastně, má to protáhlý tvar a spojuje to město s Nivou, potom Vltavy a zpátky podle Vltavy prostě zpátky do města. Takže vlastně by to mělo být zařízení pro úplně volný, takový, nechci říct sportovní, ale prostě pro volný pohyb po velkých trávnicích, ve volné přírodě a mělo by to na takový ty půldenní výlety pro rodiny a podobně. No. A jak si Strachovský park představujete za 10 let? No já si myslím, že za 10 let nebude vidět valná část kaučuku a to by bylo vlastně takový podstatný. Já myslím, že tady budou šťastní lidi mezi tím. Když jsme u té budoucnosti, v plánu je do parku umístit lavičky a odpočinkové zóny, ale nebudeme předbíhat. Zatím se pojďte jen projít a objevit nová, lépe řečeno staronová místa. Třeba právě na Strachov a beze strachu.